klasická hudba, ponoříme si. Rozjímání. Ano. Porcelán v raji. Budu stichný a budem se věnovat hudbě. Za ním jde malej šporclík. Sice nemá housle, ale šporclík to je. Celá rodina šporcuje ve vodě. Zamávej, zamávej divákům. Zamávej divákům, že jsi v pořádku. Ale i šporclík to nevládl. Honem domce více do suchýho. No ale vidíte, ani mu to nevadí. Zatle stavě malý muž porcloví, starý nám hraje, ale malej se nám předvedl. Celá rodina šporcloví na vodě. Porcličku pod 3%. Pod 3%. Pojď si vzít nějakou cenu.